Takže čau YouTubáci, vítám vás tu Tomáš16 a dneska si zahrajeme tady Crossy Road. Hraju to na počítači poprvé, takže nevím, jak mi to půjde. Ale každopádně jdem na to zlato. Kliknout. Halo, já klikám. Halo. Nic nedělá. No dobře, já jako na tu slepici tady klikám. Šup. Tak jo, tak já vám řeknu... Čekat, už? Kdyby? Ne. Tak já to budu zkoušet a pak se vám ozvu. Ale a už to dá. A zase nejde. Jak zapnu kameru, tak to nejde. Počkej, už to jde? Jo. Tak jo, já už hraju. Jeďte. Já si tady jenom takhle přejdu. Tady mám přechody. Jsem prostě že jo, je to ta slepice, no. Pochopte to. OK. Ach jo. Jo, jinak. Tak tohle bylo budou vycházet častěji. Šup, hej, ty krásnosti. Videa budou vycházet častěji. Ty krásně jsem šel na tu silnici. Dobré. Tak to bylo těsně. Ty řidiči jsou teda nadšený z toho, že jim tady je takováhle potrhá, retardovaná slepice. Bylo by se vám takhle jet? A takhle srazit jako tohle náklad. Slepice. Taky musí být hodně příjemný mít takhle plácnou tu retardovanou slepici na. Ty kráso. Nebudu to už komentovat, jak se tady vždycky ta slepice prostě na nějakém z těch aut rozhodí. Už to nebudu komentovat. Šup. To je dnes. Ježiš, ono mi to utíká. Hele,
schválně tady to předvedu. Schválně to dělá to takhle vypadá. Tíká. Jo, takže ji vlastně veme Káně, jasně. Ty tak retardovaný. OK. Poslední, no. Protože já z těch her vlastně nedělám moc dlouhý videa. A vlastně vám to nevidí, protože hlavně videí bude strašně moc, myslím, protože her je na světě vlastně z Counter-Strike budu díly, že Counter-Strike budu hrát víckrát. No, tak máme poslední hru podle mě. No, dáme si poslední teda. Už to má 6 minut. Skoro. Yeah.